jsem Dana a v dnešním videu vás naučím šít jednoduchý obal na krabičku na obědy nebo na kastrůlek, ve kterém si můžete oběd přenášet tak, aby se vám snadno nesl, aby vám vydržel teplý, nebo naopak, aby vám zůstal studený, když si ponesete salát, a nebo abyste si prostě nepopálili ruce, když potřebujete tu krabičku nést v rukách. Vidíte, že vypadá vtipně, ušatě nebo jako kytička. Mně se moc líbil a je to přitom úplně jednoduchý fígl. Podívejte. Když to rozbalíme, tak vidíte, že to je jenom čtverec, a když ho otočím, tak má takhle odšité růžky. Už teď určitě tušíte, že to není žádné složité šití, takže se do toho rychle pustíme. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat 2 čtverce látky, já jsem stříhala veliké 52 cm. Vy si to vyzkoušejte třeba z mojí velikosti a pak si podle velikosti vaší krabičky nebo toho, co chcete zabalovat, můžete velikost upravit. Já vám to tentokrát ukážu i s přidáním té tepelně izolační vrstvy. Tahle ten čtverec mám bez a tenhle si zkusíme s tou vrstvou, abych to mohla nést i horké nebo naopak studené. Já použiju vatelín. Můžete použít termolin nebo na žehlici na jednu vrstvu sakon, záleží, co vám doma ve zbytkách zbylo. Pak budeme potřebovat šňůrku. Já mám ráda bavlněné šňůrky, já jsem dávala tadyhle tu tloušťku okolo těch 3 mm. Samozřejmě, pokud se vám líbí, můžete použít i silnější, tady je volba úplně na vás. Záleží, co máte doma, co se vám líbí a co se vám bude hodit k lásce. Já určitě skončím u růžové šňůry, já se znám, koukněte. Takže nebudeme to dál odkládat a půjdeme se pustit do šití. Vezmeme si připravený vatelín nebo to rouno, které tam chcete, pokud ho tam tedy chcete, a pak na něj složíme ty 2 vrstvy látky. Musíte myslet na to, že to rouno musí být vždycky k rubu té vrstvy, takže já dám 1 vrstvu rubem k rounu. Hezky si to urovnám. Vidíte, jak je poznat, že jsem rouno stříhala nůžkami a látku jsem řezala kolečkem. Látku srovnám nad to, dám si přesně hrana, mělo bych to mít úplně stejný. Tady se vám opravdu vyplatí pečlivě stříhat. Urovnáme to, trošku si ty vrstvy sešpendlíme a budeme šít. Nehledejte v tom žádnou složitost, opravdu to bude lehké. U takovýchhle věcí se vám vyplatí dávat si špendičky příčně, abyste se s nimi nemuseli zdržovat vyndaváním při šití, protože budeme šít jenom na šířku patky, úplně jednoduchý tvar. Tím už, myslím, nikoho z vás nepřekvapím. Je to taková jednoduchá blbůstka, která může udělat spoustu práce. Plus je prostě roztomilá. Takhle si to celé chytím, aby se mi nemohly ty vrstvy po sobě posouvat. To je moc důležité. Důvod, proč jsem si dala teviro dolů, je úplně jednoduchý, protože nebude se mi chytat do patky, když budu šít. Dole si s ním zoubky snadno poradí. Nezapomeňte si na jedné té straně označit otvor pro otočení. Já nevím, jak to máte vy, ale já co si neoznačím, tak vždycky přejedu. Takže tady to šít nechceme. Tady si necháme na středu té jedné strany otvor pro otočení. No a jdeme šít. Připravíme si práci ke stroji, začneme od toho naznačení a pojedeme okolo a skončíme zase u označení. Budeme šít skutečně na šířku patky, což znamená, že si okraj té látky povedeme po hraně patky. Nezapomeňte si na začátku zapošít. Stačí vám tam, já nevím, 3-4 stehy. Nedělejte to zapošití moc dlouhé. Já jsem si dneska vzala malý stroj, takové koťátko, na které nám tady šijí děvčata v kurze. Tak, nepřejte si to v růžku, odhadněte si to hezky, abyste se mohli na zapíchnuté jehle otočit a zase jste byli na šířku patky tady. A jedeme dál. Vidíte, že když si dám špendiky napříč a necpu si je až úplně do kraje, tak u těchto jednoduchých věcí mi to usnadní práci. Důležité je pořád si to tady ve spodu hlídat, aby se vám nic nezhrnulo, abychom nepárali zbytečně. A pokud se vám to trošičku má tendenci valit, tak si chyťte práci i vzadu za jehlou a držte si ji narovnanou, ať se vám to nezhrne. Já jsem si nastavila délku stehu na 3 mm, abych měla trošičku delší stehy a hezky se mě to šilo.
zase zastavíme včas, uděláme otáčku na jehle, srovnáme se a jedeme dál. Takováhle blbinka může být i fajn dárek, když to potřebujete mít narychlo pro někoho jako osobní věc. Kdo se mnou šijete častěji, víte, že tyhle blbinky mám opravdu ráda. Tak. Dojedeme, zase pozor, nepřejte si to, zapíchneme na otočené, teda na zapíchnuté jehle se otočíme a pokračujeme. Dávejte si jenom opravdu pozor, ať se vám pod tou prácí nic nezhrne, ať to máte ze všech stran ploché. Poslední růžek, nepřejedem, ještě stýžek, tak, otáčka na jehle a jdeme do finále, chybí nám poslední kousíček, označení toho otvoru. Zapošijeme. Tak. Pokud byste si nezapošili, mohlo by se vám to roztrhnout, až to budeme otáčet. Odstřihneme si nitečky. A teď. Samozřejmě, že vyndáme všechny špendlíky. To asi byste vymysleli. Teď si odstřihneme růžky takhle. Pod úhlem 45 stupňů u toho šití. Vidíte, úplně natěsno. My říkáme na jednu nitku. Pak si tu práci otočte, až odstřiháte všechny rohy. A sestřihněte si přebytečný vatelín až k tomu švu. Ať tam nemáte tlustou hranu. Takhle to hezky vystřihněte, ať vám to tam nepřekáží po tom otočení. Tak, hezky celé dokola. Máme-li to ostřihané, budeme otáčet. Nezapomeňte opravdu odstříhat ty růžky. Převrátíme to tím otvorem pro otočení. Otočení těch rohů si můžete usnadnit tak, že si strčíte ruku dovnitř. Ten růžek si jakoby předsložíte, chytnete si ho prstem a otočíte. A pak ho zavřenýma nůžkama dovypíchneme. Opravdu musí být nůžky zavřené nebo nástroj pro vypichování růžků, nikdy ničím ostrým. Tak, chceme takovýhle hezký čistý růžek. Uděláme to tak se všemi růžky. Otočíme to na čisto. Hezky si to urovnáte. Ono s tím vatelínem nebo s tím tevirem nebo co tam máte daný termolín, sakon, co jste měli doma, se vám to bude trošičku hůř rovnat. Já vám to ukážu u toho otočeného růžku. Hezky si to srovnejte. Vystrčte si šef do hrany a zažehlete. Tak, abyste měli celý ten okraj pěkně zažehlený. Hezky si to hlídejte, ať to máte v hraně. Abyste měli ten šef žehlený v hraně. Ať to máme hezké, i až se to přetočí. Kde musíte být zvlášť opatrný, je to místo toho otvoru, tak abyste to zažehlili hezky načisto. A zase, aby nám to nedělalo na té hraně nějakou bouli. Aby ta hrana zůstala hezky plynulá. Všechen ten nitkový nepořádek nastrkáme dovnitř a přežehlíme. Hezky pečlivě, nespěchejte na to. A to proto, aby až to budeme za krajíček prošívat, my říkáme prošít za bodku, tak se nám tím ten otvor rovnou uzavře a máme to připravené. Takže vypíchat růžky, vyžehlit, zažehlit si otvor a zašpendlit a potkáme se znovu u šicího stroje. Prošívat začneme od toho sešpendleného otvoru. Určitě nezapomeňte zapošít a pokud máte tu možnost, tak začněte v místě, které má stejnou barvu jako nitka. Já se budu tady snažit začít v tom bílém nebo na tom rozhraní bílé a růžové, aby to bylo co nejméně vidět. Krátce zapošij, protože na konci pojedeme přes sebe. To spíš proto, aby se mi ten otvor neotevřel. Pokud by se vám to víc líbilo ozdobným stehem, tak tady se můžete určitě kreativně vyjádřit. A objedeme si celý ten čtverec za milimetr. Dávejte si dobrý pozor v těch růžkách, jinak tam žádná další nástraha není. Jen abyste si v růžku nepřejeli. Hezky jste otočili na jehle a
pokračovali. Nespěchat v těch rozích, ať se vám to nezačne hrnout, a jinak je to opravdu snadné. Tak, hezky takhle v hraně prošijeme. Takže když máme prošito, složíme si tou látkou, co bude potom venkovní, jako nahoru, a budeme zakládat ty růžky. Já jsem dávala růžky 15 cm, ale volba je na vás. Takhle si je srovnám zhruba na 15. Na co musíte dobře kouknout, abyste měli obě strany stejné. A pokud máte s vatelínem, tak jako já, tak si tady v té hraně hodně upravte tu látku, aby se vám nestalo, že se vám tam zmenší tunýlek. Protože my vlastně budeme odšívat ty hrany jenom takhle, asi tak 1,5 cm až 2 od kraje, aby se nám vytvořil tunýlek pro tu šňůrku. Šířku toho tunýlku si zvolte opravdu podle šňůry a odšijete to odsud pocud se zapošitím na začátku a na konci. Na všech 4 růžcích. Ono to pak vypadá docela vtipně. Takhle to budeme mít. A pak si hned odměřte šňůru. Určitě by tam šlo dát i tkalounek nebo cokoliv, můžete si sešít šikmý proužek, cokoliv budete chtít. Odměřte si jakoby obvod toho čtverečku nebo toho nového tvaru. Mně to připomíná spíš indickou samosu. Takhle, aby mi to vyšlo okolo. A malinko si nechte navíc tady pro uzel. To proto, aby až ho svážu, tak abych to mohla rovně rozložit a poskládat do šuplíku. Tak, mám odměřenou šňůrku a to je všechno. Takže teď máme urovnané růžky, odšijeme si ty tunýlky a pomocí zavíracího špendlíku natáhneme šňůrku. A máme hotovo. Aby se vám dobře odšívalo rovnoběžně s tím založením, pomozte si tady tím rastrem nebo čárkami vodícími, které máte na stroji na té stehové desce. Já si určitě, protože mám objemný, tu výplň vevnitř mám jakoby objemnější, tak já si určitě prodloužím délku stehu na 3,5 a budu prošívat 2 cm od kraje. Povedu si to podle té čárky, která k tomu patří. Když si nejste jistí, která to je, tak si prostě vezměte metr. A odměřte si od kraje k jehle. Vidíte, že mě to vychází akorát na ty 2 cm. Zapošili jsme na začátku, pojedeme pěkně v klidu, nespěchejte na to. Většinou, když šijeme tenhle způsob, že to tady je v šikmé níti, tak se vám vyplatí držet si to trošku jako do stran, aby se vám to, nenatahujte to dopředu, aby se vám to nešišatilo, spíš to držte rozložené do stran. Dojedeme ke konci toho přeložení a zapošijeme. Stejně to uděláte s těmi zbývajícími růžky. Takže už navlíkáme šňůrku, což znamená, že jsme v naprostém finále. To určitě každý umíte. Sundáme špendlík. Ty 2 konce vemte a svažte je na plocho, buď plochým, nebo se mu říká také ambulantním uzlem, takovým tím úplně plochým. Aby nebyl vysoký, ale aby byl hodně pevný. A vtáhněte ten uzel do jednoho toho tunýlku, ať nám nekazí celkový dojem. A máme hotovo. Teď to jenom otočíte a ve chvíli, kdy to budete chtít použít, si to chytnete za všechny 4 konečky, stáhnete, dáte do toho krabičku a utáhnete tak, jako jsem to udělala já. A budete mít krásný, ušatý obal na svačinu. Doufám, že vás to bavilo a že i přesto, že to je blbinka, tak vám výborně poslouží, až si půjdete s velkou mísou v létě pro zmrzlinu, aby vám neroztála, než ji donesete domů. Mějte se moc krásně, užívejte hezkých slunečných dní. Dejte nám like, pokud vás to bavilo, a podívejte se, co nového je na portálu Šití s Danou. Mějte se! Pokud se vám tohle video líbilo, anebo jste něčemu trošičku nerozuměli, tak jsem právě pro vás připravila online kurz šití pro začátečníky. Odkaz najdete v popisku pod videem. A co vás v kurzu čeká? Budeme šít od úplných začátků přes jednoduché výrobky až třeba k nákupní tašce. A navíc ke každému kurzu
dostáváte vymazlený sešit. V tom sešitě najdete rozepsanou celou teorii. Všechny důležité informace, které si budeme říkat, tak tam najdete přehledně sepsané. Spolu s krásnými obrázky, aby se vám to snadno připomnělo. A jestli je vám divný, co tu mám za krabici, tak tahle krabice povýší náš kurz ještě o jeden level. Uvnitř je všecko přehledně srovnané. Jsou tam balíčky pro jednotlivé lekce, ve kterých je nastřihaná látka, připravené nítě a prostě všechno, co budete potřebovat, aby se vám snadno šilo. Je to vlastně takový úvod do světa šití, takže klikněte!